Jak získat peníze navíc z hypotéky a zadarmo? To je to, co ti dneska prozradím. Ahoj, já jsem Tonda Keller a vítám tě u tohohle videa. A teď už k věci. Jak teda získat z hypotéky nějaký ty kačky navíc a přitom neplatit víc? Na tuhle možnost nám teď nastává ideální doba. Od poloviny roku 2022, takže teda poslední 2 roky jsme měli na hypotékách vyšší sazby, které byly lehce přes 6%. A poslední 2 měsíce už jsme okolo 5% a tím nám vzniká prostor, šance a možnost na to získat peníze navíc a zdarma. Jak to teda vlastně myslím? Ukážu to na jednoduchém příkladu. Dejme tomu, že mám 2 roky hypotéku, kterou jsem si vzal na 4 miliony korun a banka mi dala úrokovou sazbu 6,2%. Splácím tedy nějakých 24 499 korun měsíčně. A rozhodnu se, že to dnes zrefinancuji do jiné banky, která mi nabídne 5% úrokovou sazbu. To znamená, že si sjednám novou hypotéku už jenom na 28 let, protože 2 roky už mám splacené v nové bance a ta vyplatí tu moji stávající banku, kde mi teď zbývá dluh nějaké 3 906 000 korun. Moje nová splátka teď bude 21 626 korun měsíčně. No a jak teda získám ty peníze navíc a hlavně zdarma? Skoro u všech bank můžete mít při hlavním účelu refinancování ještě vedlejší neúčelovou část hypotéky navíc. Dle podmínek jednotlivých bank to může být navíc 20 až 30%. Úspora na splátce po snížení úrokové sazby je 2870 korun měsíčně, takže když si úvěr navýším o půl milionu, tak si celkově půjčím 4 406 000. A moje nová splátka na 28 let bude necelých 24 400 korun měsíčně, což je dokonce ještě o stovečku nižší splátka, než jsem měl doteď. Pokud tedy zvládáte splácet svoji hypotéku a nemusíte si nutně snižovat splátky a hodili by se vám nějaký peníze navíc, za který si možná koupíte auto, nebo je použijete na podnikání a nebo je nějak rozumně zainvestujete, tak tuhle možnost využijte. Jestli se ti tyhle informace a tohle video líbilo, tak mi dej odběr a dej mi like, ať mě utvrdíš v tom, že má smysl natáčet dál takovýhle videa. A kdo budete chtít pomoct, tak mi napište nebo zavolejte. Čau.